Čau lidi, tak my jsme holky. A my natáčíme jakože challenge, kde budeme jít sladkou papriku, Skořici, pepř a hladkou světlou mouku. Tak, vezmeme si papriku. Ne, to ne. Co jsem říkal, srandu. To je sladký. Tak asi takhle. Počkej, to není. Neznám asi. Tak mi dej trošku takhle. Ne! Ne, já si pozvracím. To nepůjde. Takže máme takhle. To nepůjde. Ne. Tak, jdem na to. Ne. No, to je dobrý. Fuj. Že to je... Tak jsme tady. Ta paprika byla skláry, ale tak dělá si ze mě srandu. Jako si to nafouká do myši a do toho. To zase nemůžeš takhle, protože pak... Dobře. Čo, to bylo hrozný. Tak já jsem to taky přežila. No, bylo to Už to hrozný. nikdy nejím. Teď nás čeká pepř. Ne, pepř ne. Pepř ani náhodou. Tak ale jenom trošku. Ne. Asi to... Jak ti málo. Ne, takhle to bude, ne, to bude stačit jenom takhle na lžičku. Ale tak Kláry. Ne, já to ne, to bude Můžeme to takhle neříkat, takže nějak takhle pepře. Jdem na to. Já to cítím už teď. Ty vole. Já to asi Ne, jdi do toho a hlavně to tady nevyfusí. Fus to jenom tady na to. A ne, že udělat. Jdi do toho, já jsem taky šla. A možná se tím tu papriku. Je to hrozný. Ani ne. Ty to nemáš v sobě. Dobrý. Pálí. Ten pes byl lepší, ale než ta paprika. Teď bude ta skořice. To je hrozný. To je dobrá. Tak, teďka máme skořici. Skoricu? Vypali. Takže jo. Až na konci, ale tak. Kolik? Aby nás to nevybouchlo. Ale zkus to vydržet v puse co nejdřív, že ty to vždycky to. Já jsem taky. Tolik? Takže nějak takhle skořice. Potom pepři nějak příkam. Tak jdem na to.
Fuj, tak ta byla hnusná. To vám nedopadlo. Fuj. Tak, a teď si musíme ale dolít pití. Nalej mi trošku. Pak budu muset. To je hnus, fakt, že. Ty vole, kurva, pojď se podívat. Pojďem teďka mouku. Já nemám pití. Já ti trošku naleju. Kurva, mě to vytě do nosu. Ale to bylo úplně, ze začátku to bylo docela dobrý, ale potom jsem úplně sladá pusa. Tolik? To jsi se bláznila, ne? Fuj, já si vezmu takhle. Tak, mouka. Ne. Tu mouku. Je to dobrý. Tak já si dám teda jenom trošku, aby se mi nenaboukla pusa. Tak já jsem to teda úplně prohrála. Jsi vyhrála. Protože tohle je hrozný. Ale ta mouka je hrozná. Cukr by byl lepší. Tohle vyloženě zkus.